Tak dobře, tak já bych asi znova přečetl teda ten nadpis. Biblické příběhy nám jsou jasné, protože víme, jak dopadnou. Ty naše vlastní příběhy se zamotávají, komplikují a nevíme, kam vedou. Prosíme Boha, ať nás vede, ale posloucháme ho, jsme ochotní obětovat naše představy a plány. Takže tady to bylo, když vlastně jsme s Davidem se dívali na to, co by mohlo být to téma, tak vlastně na poslední pochodní to téma byla Bible. A dívali jste se na ty příběhy a měli jste ty biblické příběhy před očima. A jedna z těch věcí, která vlastně potkala mě, byl, že jsem vyslechl si diagnozu leukemie před 7 rokama. A najednou to znamenalo něco, že já jsem nevěděl, jak ten můj život dál bude pokračovat. Najednou to, jakou jsem měl představu, tak najednou to, co bylo přede mnou, to byla taková mlha. Já jsem vlastně vůbec nevěděl, jakoby, do čeho vstupuju nebo co mě jako čeká. A asi jeden z takových těch prvních zážitků, který mám z nemocnice, kdy mi ta doktorka řekla, že mám leukémii, tak bylo to, že to přišlo v čase, kdy my jsme byli s manželkou, mám manželku Jane a máme dvě holky, Sofiu a Miu, a ty jsou malí. Tenkrát vlastně, když jsem onemocněl, tak Sofii byly 3 a Mie bylo 1,5 roku. A pro nás jedna z věcí, kterou jsme prožívali velice intenzivně, bylo, že jsme zhruba před nějakýma 14 dněma jsme udělali takový velký plán na zbytek školního roku. To znamená, já jsem v té nemocnici jsem seděl v listopadu a my jsme jako tak jako jsme se těšili z toho, že jsme stihli udělat plán na těch dalších 6 měsíců toho nového roku a hrozně jsme si jako plácali na záda, jak jsme to jako stihli včas, že to neděláme v lednu nebo v únoru a že jsme to stihli. A najednou doktorka říká, máte leukemii a všechno v kalendáři na příštích 6 měsíců zrušte. Říkám, no to nemůžu, jako. Já jsem skoro byl jakoby víc naštvaný, ne to, že mám leukemii, ale že mám zrušit ten kalendář. A prostě najednou, jako, a zase všechny ty věci, o kterých budu mluvit, tak je beru jakoby zpětně, že se dívám na ty situace s ohledem a s odstupem, dneska je to nějakých 7 let, takže v podstatě měl jsem dost času se vždycky podívat, co se stalo. A třeba s tím kalendářem zpětně se dívám na to, že vlastně nebylo v mém životě nic viditelného, co by se dalo nazvat hříchem nebo nějakou modlou. Tam jako prostě jsem žil tak jako v pohodě, nic jako zásadního se nedělo, ale dneska vlastně vidím, že ta kontrola nad tím kalendářem, kontrola nad časem, to jestli mě ostatní poklepou na ramenou, protože budu mít nějaký výsledky, nebo jestli mám určitou úroveň pohodlí, to všechno byly takové skryté věci, které vlastně jako nejdou definovat, jako že to je nějak špatně, nebo já nevím, nějak to patří k životu. Ale prostě najednou ona mi řekla leukemie a já jsem přemýšlel kalendář. Prostě takový nepůměr. A tak vlastně o tom bych chtěl dneska mluvit. O tom, kde jsem za těch x let vlastně nastřádal si spoustu příběhů, kde vidím takovýhle jako nesoulad, nebo kde vidím rozpor mezi tím, že jedna věc by měla být takhle, ale my žijeme takhle. A abych představil tu leukemii, protože jedna z věcí, která je hrozně těžká, je, aby vy, pokud jste zdraví lidi, který nemáte vztah s nemocnicema nebo nemáte někoho nemocného v rodině, tak v podstatě, beru to podle sebe, nemáte páru, co to znamená. Tak bych vám to zkusil trošku přiblížit. A když vlastně ta doktorka mi oznámila tu leukemii, tak jsme čekali nějakých 6-8 hodin, než přijdou výsledky. A ta dobrá zpráva byla, že to je leukemie, kterou umějí zaléčit a v 95% se nevrací. Takže prostě já jsem ležel v nemocnici, říkám, paráda, tak to bude na chvilku. Sestřičkám jsem říkal, to jako, nedávejte mi ani nemocenskou, já to tady jako prostě přežiju a to vezmu z dovolený a půjdu zpátky do práce. Trošku jsem se spěl. U mě se ta leukemie vrátila 2x. Což je velká součást toho příběhu, o kterém dneska budu mluvit. Za ty první 4 roky té léčby, tak to jsem spolikal několik tisíc prášků.
V podstatě ten standard byl mezi 15 a 25 práškama denně. A vesměs všechno to nejsou vitamíny, to bylo víc prostě nějakých jedů a takových věcí. Jedna z nejhnusnějších částí té léčby byl jed na krysy, který byl upravený do látky, aby to nerozežralo tělo. To znamená, aby tkáně prostě se nerozpadaly, ale ve své podstatě je to jed na krysy upravený pro lidi. To bylo součástí té chemoterapie a to byly hektolitry, co prostě do mě napumpovali. Pravidelné chemoterapie, tak to celkem s tím souvisí. Když se ta leukemie podruhý vrátila, tak zasáhla centrální nervovou soustavu a museli mi dělat lumbární punkce. A těch bylo několikrát za týden, prostě odebírali vzorky, pumpovali tam nějaký lék. Jedna ta dávka, to jsme pak zjistili, stála 40 tisíc. Prostě astronomický jako sumy za tu léčbu. Ozařování hlavy, protože se ukázalo, že ta leukemie zasáhla tu centrální nervovou soustavu, že jsou nějaké ložiska v mozku, tak v podstatě jsem prošel ozařováním hlavy. Dvoje Vánoce jsem strávil v nemocnici, takže to bylo takový asi jedno z nejtěžších období, kdy vlastně manželka s dvoma dětskama malejma, tak byli s rodičema dohromady bez mě. A tak to nebylo těžké tak pro mě, já jsem ležel v nemocnici a měl jsem tam klid, ale prostě pro rodinu to bylo těžké. A když se tak na to zpětně dívám, tak vlastně díky OZP, která má takovou aplikaci, tak jsem zjistil, že ta hodnota té léčby byla asi okolo 5 milionů korun. A najednou mi to dává určitou hodnotu mýho života. Když se člověk zeptá, víš, kolik stojí tvůj život? A 5 milionů korun, protože vím, kolik stála léčba. Takže to je takový jakoby krátký výčet toho, co znamená si projít leukemii, nebo co znamená být tím postižený. A to, co bych nerad udělal, je, že bych vás chtěl zatížit detailama, které nejsou podstatné. A proto jsem vybral takových pár bodů ve dvou blocích, kdy bych se chtěl podívat na to, co bych nazval, kde já jsem se spletl v některých věcech, co se týká mého pohledu na Boha. A pak v tom druhém bloku bych chtěl, aby jsme mluvili o tom, kdo je Bůh. Možná takový ten nový Bůh, který jsem objevil díky té nemoci. A mezi tím vlastně budou vždycky takový bloky, kde budeme diskutovat nad otázkama, které jsem k tomu připravil. A tak když v podstatě jsem prožil ten moment diagnózy, tak jsem si říkal, jestli neexistuje nějaká varianta toho, jak bych vám to mohl přiblížit. Jak prostě vás nechat ochutnat to, co to znamená, když někdo vstoupí do vašeho života a rozbije vám to, na co jste zvyklí. A našel jsem jedno téma, který z nás udělá takový přátelé na zbytek života, protože se budeme bavit o záchodě a o vylučování. A je k tomu takový krátký video, který je teda, ono je to, ten text je v angličtině, já pak bych vám k tomu řekl pár věcí, co bude. Nejedná se mi o to, abyste si koupili produkt, který to video nabízí. Jde o ty informace, které v tom videu zazněj a o kterých bych potom chtěl jakoby mluvit dál ve smyslu toho, o čem budeme dneska dál se bavit. So this is not a product commercial, this is just the information that's inside that we will use for a future talk, okay?
Tak, jak říkám, stali se z nás nejlepší kamarádi. A navíc pro mě to je taková pomoc, že kdyby se vás někdo zeptal, jaký to dneska bylo, tak můžete říct, že to celý bylo nahoru. Ale možná se dostaneme někam dál. A na co bych chtěl ukázat, je to, že my si žijeme svůj pohodlný život. Záchodová mísa je prostě na 100% místech, kam jdete na záchod. Aspoň teda, co já vím v Praze, tak nevím, jak je to někde jinde, v jiných částích republiky, ale myslím, že všude máme mísu. Málo kdy bychom našli turecký záchod. Ale to, co chci ukázat, je takový rozpor. Je tady naše tělo, který je jakýmsi způsobem stvořený a má fungovat. My jsme si vymysleli něco, co je, jakoby, co odpovídá na to naše pohodlí, nebo na to, co bychom chtěli, aby to pohodlí jako nám přineslo, ale ono to vlastně ničí naše tělo. A kdo je teda v tom konečném důsledku na vině? Jo? Mně přijde, že častokrát jdeme za Bohem a řekneme, Bože, ty jsi na nás zapomněl. Jak je možný, že mám prostě rakovinu tlustýho střeva? No jo, ale my sedíme na záchodovém místě, místo toho, aby jsme byli v podřepu. Kdo je na vině? A jak jsem byl nemocný, tak jsem zjistil, že takovýhle rozporů vlastně v tom každodenním životě je hrozně moc. A o tom bych chtěl mluvit. A tak mi dovolte, abych se pustil do toho příběhu, jak vlastně se mnou Bůh pracoval, nebo co jsem vlastně s Bohem zažil. A po tom onemocnění, tak jsem byl nějakou dobu v nemocnici, přišel jsem do domácí léčby a měl jsem to štěstí, že skrz tu službu, kde jsme byli zapojení, tak jsme měli hodně kamarádů a spousta těch lidí se stala takovou součástí našeho podpůrného týmu. A nejenom, že byli součástí jakýsi skupiny lidí, která se o nás starala v úvozovkách, ale zároveň to byli lidi, kteří doporučovali to nejlepší, co znali. A spousta z nich nám dala různý knížky. O bolesti, o smrti, o rakovině. Prostě každý dal ze sebe to nejlepší. A já jsem takhle otevřel, myslím, že to bylo někdy z kraje ledna, a byl jsem krátce doma a odevřel jsem knížku a najednou na mě vyskočila tahle ta otázka. Chtěl bys být v nebi, kdyby tam nebyl Bůh, ale jenom jeho dary? Would you like to be in heaven if God was not there, only his gifts? A to bylo najednou, já jsem v tu chvíli jsem poznal, že Pán Bůh má něco pro mě připravený. Že to nebude jenom nějaká fyzická bolest, že bych prostě si prošel nějakou léčbou a zase půjdu zpátky do práce. Najednou jsem byl postavený prostě tváří v tvář a tady to bude něco většího. A úplně jsem měl pocit z té knížky, jako kdyby to bylo napsané jenom pro mě. Já nevím, jestli jste někdy to zažili, ať už ve filmech, nebo v knížkách, že prostě jako kdyby to bylo jenom pro vás. A já jsem zjistil, že vlastně moje první reakce byla, no ne, prostě jak bych mohl chtít jenom po Bohu nějaký dary, když jako mám s ním vztah a Ježíš za mě zemřel. No jo, ale najednou to nebylo tak. Já jsem najednou viděl, že vlastně já jsem chtěl ty jeho dary víc než jeho samotného. Proč? No protože když on mi dá ty dary, tak ostatní přijdou a poklepou mi na záda. Když budu úspěšný v práci, bude víc peněz, budu mít větší pohodlí, získám větší kontrolu. Máme to nalajnovaný. Najednou prostě já jsem zjistil, že ve skrytu duše, ne na povrchu, ale ve skrytu duše, já jsem chtěl jeho dary, ne jeho samotného. A tak neříká se mi to lehce, a znova je to s odstupem času, kdy to můžu přiznat, vyznal jsem to Bohu, ale už v tom vyznání jsem si vlastně nárokoval, že tak Pane Bože, já jsem teda se naučil, co jsem se měl naučit, tak mě teď pošli zpátky do práce. Já jsem jako miloval svou práci, takže jako to bylo, pro mě to byla tragédie, jsem byl doma. A najednou jsem si uvědomil, že i v tom vyznání dělám chybu. Prostě Pane Bože, tady jsem, ty se mnou jednáš, já nemám jako žádný nárok před tebou. Prostě ty mě proveď, čím chceš, aby si mě proveď.
A tak jsem vstoupil do takového, takového druhého bloku té mý nemoci. A vlastně bylo to zhruba ve stejný čas, kdy se ta nemoc poprvé vrátila. Tak doktoři byli překvapení, my taky, ale řekli jsme si, dobře, tak jsme v těch 5%, kde se ta nemoc vrací, tak nedá se nic dělat, prostě půjdeme s tím. A během toho, během té léčby, tak jsem jako hodně čet, měl jsem čas poslouchat kázání, učil jsem se nové věci a častokrát jsou to třeba filmy, nebo citáty, nebo parafráze citátů, i třeba citátů z Bible, kdy Bůh ke mně promluví naprosto jasně. A tak v té druhé fázi bych vám chtěl ukázat jeden příklad toho, jak Bůh ke mně promluvil. Možná, že znáte verš z Bible, z Matouše 5.4. Blaze plačícím, nebo oni budou potěšeni. No. Tak, představte si na chvilku, když tady to přečtete, jak to k vám mluví. Blaze plačícím, neboť oni budou potěšeni. Já jsem to za 20 let toho, co jsem křesťan, jsem to četl xkrát. Prostě to, celý ten odstavec prostě je častokrát opakovaný, ale jako nikdy to se mnou nějak nehnulo. Jo? Já jsem jako kluk, jsem se naučil, že nemám brečet. Prostě kluci nebrečej. A emoce, a nebo to, že brečím, to je něco, co je ve filmech. Samozřejmě, když mi doktorka řekla, že mám leukémii, tak pak jsem si pobrečel. Samozřejmě, když se vrátila zpátky do ordinace. Ale jenom na chvilku. A teď vám dám jiný, takovou parafrázi toho textu od J.B. Phillipse, který to přeložil takhle. Blaze těm, kteří vnímají a nesou bolesti svého okolí, v konečném důsledku si užijí víc radosti než ti, kteří se bolesti vyhýbají. English translation, I have it here, so I can read it. Happy are those who bear their share of world's pain. In the long run, they will know more happiness than those who avoid it. No? Ten krátký verš, žádný emoční spojení. Tady ten překlad, najednou já jsem si uvědomil, že já znám bolest ze tří situací v životě. Sport, to znamená fyzický trénink, u zubaře, protože tenkrát, když mi dělali zuby, tak se nepoužívali anestetika, tak to bolelo. A když mi holky dali kopačky. To byla moje definice bolesti, byla tady z těch třech věcí. Já jsem, jako nebyl jsem vystavený k tomu, že bychom měli rozvody v rodině, nebo že by někdo umřel, nebo že by někdo byl dlouhodobě nemocný. Jo, prostě kolik bolestí si musí projít třeba vozečkáři. Jenom tím, že prostě se někam nedostanu, nebo jak je obtížný se tam dostat. Já, fyzický trénink, zubař a holky, to bylo všechno. Prostě totálně, úplně prostě jsem byl mimo to, co by se týkalo bolesti. A to vlastně, tady ty dva kroky byly takový předchůdci pro to asi největší, co jsem zažil s Bohem, a to byla otázka smrti. Když jsem slyšel tu diagnozu toho, že vlastně byl druhý relaps, tak nastala situace, kdy neexistuje předepsaný protokol. Vlastně já jsem byl druhý člověk v republice, kdy doktoři museli se podívat na tu nemoc, podívat se na ty chemické reakce, co všechno mám za sebou, a museli stanovit jakoby nový protokol. A ještě tím, že se to dotklo mozku, tak vlastně bylo potřeba úplně jakoby změnit tu léčbu v některých těch detailech. A tak najednou, když si představíte, že jste zdravý člověk a máte ten svůj život, který je aktivní, je plný, pořád vlastně nestíháte, přelítáte z jedné věci do druhé, a najednou jste pacient, ležíte, všechno vás bolí, nic vlastně nemůžete, koukáte do stropu, jako co? Ale jsem se naučil jednu věc, že umírání bolí. Když tělo se začne rozpadat, když orgány přestávají fungovat, tak to bolí. A většinou v té bolesti si začnete klást tu otázku. Umírám? Kdy si pro mě přijde smrt? A my jsme na začátku té nemoci
jsme věděli, že budeme potřebovat nějaký nástroj, jak zpracovávat to všechno, co prožíváme. A tak jsme založili blog. Nazvali jsme to Cesta údolí podle Žalmu 23. A neměli jsme pocit, že bychom spadli do jámy, ze které se nedostaneme ven. Měli jsme pocit, že to bude taková dlouhá cesta, která už to byl ten druhý rok, takže jsme věděli, že to není jenom 6 měsíců, ale že prostě budeme muset projít nějakou dlouhou cestou a že to bude údolí. A že to není něco, jako, co bychom si sami vybrali. Ale zajímavý je, já teda miluju hory, a zajímavý je, že údolí a hory mají něco společného. A to je, že oboje mají svoje nejvyšší vrcholy. A to, o čem bych chtěl teď mluvit, je to, že v jeden takovej nejintenzivnější moment, který jsem s Bohem prožil, byl v tom, kdy jakoby mě vzal na tu nejvyšší horu toho svého Božího království a takhle mi ukázal na ten výhled toho, jak to Boží království vypadá. A byl to hrozně intenzivní moment, ale byl to moment, kdy jsem se přestal bát smrti. A to, jak jsem k tomu došel, nebo to, co mi posloužilo jako nástroj, který ke mně promluvil, byla obyčejná rodinná situace. My jsme měli, vlastně bydleli jsme tenkrát v paneláku, měli jsme ložnici a dětský pokoj, holky byly vedle nás a tím, jak byli malí, tak častokrát se v noci stalo, že prostě se probudili a přišli vezli k nám do postele. A jeden takovýhle večer jsem prožil to, že jsem se ráno, nad ránem jsem měl takový lehký spaní, jak jsem furt ležel, tak jsem prostě nezabral, ale měl jsem lehký spaní. A najednou přišla Mia, ta mladší, a jako vezla k nám do postele, já jsem jako se teda naklonil, že jsem jako si sednul, a říkám, Mia, pojď ke mně, a takhle jsem jí objel. A najednou, jak jsme si takhle spolu lehli, tak v tu chvíli, jako kdyby Bůh promluvil a řekl, takhle já čekám na tebe. A prostě mě to úplně rozhodilo všechno, co jsem do té doby si myslel o smrti, tak jako kdyby tahle ta zkušenost to převálcovala a umocnila to prostě do té míry, že jsem dal za pravdu jedné jetišce ze 16. století, která řekla, pro mě si nepřijde smrt, ale Bůh. Amen. A najednou, prostě rozumíte tomu konceptu, že my jakoby žijeme ze strachu ze smrti, že prostě smrt nás dostane, smrt na nás zvítězí. Pro mě si nepřijde smrt, ale Bůh. A to mě úplně převálcovalo. Takže to, co mi zůstalo, není to, že bych se nebál umírání. Nerozumějte tomu špatně, jako by byl nějaký hrdina, který prostě má ty svaly a těším se na umírání, to dáme. Ne, ne, ne. Prostě bojím se umírání, stejně jako vy, ale nebojím se smrti. A to byl v té první části, to byl asi takový ten největší, nejintenzivnější zážitek s Bohem, který jsem prožil. Který jsem vám chtěl dát. A tak najednou vlastně v té nemoci ta nemoc neodešla. To, že jsem tohle to prožil, neznamenalo nějakou revoluční změnu, co se týká nemoci. Já jsem dál ležel, čuměl do stropu, ale najednou prostě jsem měl takovou větší jistotu, že ten Martin, který ve kstru šel pod vodu, že zemřel a vstal nový Martin, který jde za Ježíšem a který má i ten výhled na to, že smrt není konec. A tak vlastně Pavel, apoštol Pavel v listu Koloským, dává nám tady takovouhle výzvu. Když jste byli vzkříšeni s Kristem, vztahujte se k nebeským výšinám, kde Kristus sedí po Boží pravici. Myslete na nebeské věci, ne na pozemské, vždyť jste zemřeli a váš život s Kristem je ukryt Bohu. A zase je to verš, který je pěkný a častokrát citovaný, ale to, co mi pomohlo, bylo vysvětlení nebo komentář jednoho německého pastora, který to nazval tak, že nesmím dopustit, aby ta nemoc zasáhla moje srdce.
že v podstatě musím, celou dobu musím bránit srdce, aby tam zůstal Kristus. A ten Kristus tam panoval, ne ta nemoc. A to, že ta leukemie má prostě pod sebou 95% okolností mého života, to, že ležím, nemůžu nic dělat, můžu si zahrát s volkama, můžu se jít vyspat, můžu se najíst, můžu se jít vyspat, nemám nic. Ale nedopust, aby nemoc vzala tvoje srdce. A tak vlastně ten konec toho příběhu, tady té části, je v tom, že jestli a kdy mi selžou orgány, nebo kdy bude můj poslední den, to není můj biznis. Já bych hrozně rád věděl, kam jdu, nebo jak to bude. Ale není to ani můj cíl. Já prostě mám být svobodný od toho, strachovat se, co přijde, kdy zemřu. Ale to, co říká ten německý pastor Blumhardt, říká, do posledního dechu braň, střež svoje srdce. Braň svoje srdce a nedopust, aby tam někdo jiný měl to místo. A tak pro zdravého člověka je smrt někde hodně daleko. A ne tak pro nemocní lidi. Nemocní lidi o tom přemýšlejí daleko dřív. A tak pokud bys měl tady tu část vlastně uzavřít jedním citátem, tak bych se chtěl přidat znovu k apoštolovi Pavlovi a spolu s ním vyznat tady ten jeden verš. Žít, to je pro mě Kristus, smrt, to je pro mě zisk. A tak tím bych chtěl ukončit tady tu první část, kde jsem se snažil nějakým způsobem vám představit ten zápas těch posledních 7 let, jak jsem ho prožíval s Bohem. A připravil jsem si k tomu, máme skvělý čas, připravil jsem si k tomu pár otázek, které bychom mohli dát v nějaké takové diskuzi.